V Kralupském muzeu probíhá výstava významného malíře Františka Hory, která byla na konci ledna slavnostně zahájena vernisáží. Výstava připomíná nedožité sté narozeniny malíře Františka Hory. Malíř svůj aktivní život prožil v Českém středohoří v Třebenicích, v místě, které se stalo nemalou inspirací k tvorbě jeho obrazů. Lidem, třeba i místním tam usedlíkům nebo rodákům, to přenášel ty zážitky, co měli ze života, tou uměleckou formou. Oni objevovali díky jemu skryté barvy nebo skryté tvary v té krajině, které by v podstatě bez té jeho tvorby nemohli objevit nebo neobjevili. Okouzlila ho však i krajina a působivá místa našeho města a okolí, například řeka Vltava, Veltruský park nebo Nelehozevský zámek. Po celou svou tvůrčí kariéru se umělec Hora věnoval zvláště krajinomalbě. V pozdějším věku tvořil i ateliérové akty v duchu kubismu. Většina jeho obrazů je malována olejomalbou, pracoval ale i s akvarelem a věnoval se také grafické technice linořezu. To byl velmi, řekněme, zodpovědný, pilný a pečlivý člověk. František Hora byl původním povoláním učitel, svůj volný čas vyplňoval právě malováním. I přesto, že nemohl studovat umění na výtvarné akademii, jeho touha po vzdělávání v tomto směru byla neutěšitelná. Neustále proto sledoval umělecké dění v oblasti malířství, chodil na výstavy různých malířů, sledoval tvorbu umělců pocházejících z jeho kraje, četl odborné knihy, na které vynakládal téměř veškeré své finanční prostředky. Pokud měl čas na tu malbu, v té penzi především, tak on do toho ateliéru chodil v podstatě jako do práce. Díky tomu namaloval tolik obrazů, kolik namaloval. On potom na sklonku života, jak tvořil ty kubistické akty, tak se dá říct, že udělal dva za měsíc. No, protože ho to naplňovalo, bavilo a měl na to čas a měl to rád. Obrazy Františka Hory jsou plné optimismu. Při pohledu na ně navozují dobrou náladu a energie z nich jen vyzařuje.